Čau, já jsem Oktopus a zdravím vás ve vašeho videa. Každopádně dneska to bude spíš takové oznámení a bude o tom, no vlastně dvě oznámení, když to tak řeknu. Ano, dvě oznámení. Takže, jako začneme tím prvním a to je, že mám novou kameru a mám novou grafiku, takže videa budou lepší, možná, takže možná budou lepší, jak říkám, ano, takže možná, jo, jenom možná. A teď k dalšímu oznámení. A to je to, že bych chtěl začít novou sérii. A to bude série CTC, kde budou videa s Ricardem, různé pranky, challenge, vlogy, hry a tak dál. Prostě dál. A bude se teda ta série jmenovat CTC. Každopádně já jsem chtěl tuhle sérii začít už před tímhle, než jsem si koupil tuhle novou kameru. Samozřejmě jsem chtěl počkat, až si ji koupím, protože bych chtěl, aby tahle série CTC byla fakt propracovaná. Takže proto jsem takhle počkal. Takže tak, a tohle ten hodí z tohohle videa všechno. Uvidíme se u nějakého dalšího a čau.